vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás u sledování siderického kompasu na měsíc květen. No, letí to jako voda, musím říct. A překvapilo mě, že už vlastně točím siderický kompas na květen. Tak nějak ty první měsíce toho roku jsou za námi a teď s tím jarem, tak jak přišlo, se dalo spoustu věcí do pohybu. A to nejenom u mě, ale určitě to cítíte sami také, že se určité věci daly do pohybu, ty, které byly dlouho zamrzlé, možná zastavené tou zimou. No a teď se vlastně probouzíme do toho roku. Dřív, než se dostanu k výkladům, rád bych vás upozornil na to, že vyšla moje kniha Poslední noc v New Yorku. A pokud by někdo z vás chtěl, tak tato kniha je k dostání na Amazonu. A můžete ji pořídit také jako iBook na iTunes, anebo jako e-book na Blarbu. Všechny odkazy naleznete v popisku tohoto videa, anebo na přistávací stránce mého YouTube kanálu. Stále si lze i pořídit karty, které vidíte tady za mnou, a to jak Padlé anděle, Anděle hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, Tarot pana Rohlíčka a Hvězdné poselství, a to na The Gamecrafter, odkaz taktéž v popisku videa. A to je vše, co vám mohu teď nabídnout jako autor. No a tento měsíc jsem si pro vás připravil výklad, tak doufám, že ten výklad vám trošičku víc ozřejmí vaši situaci, že se zorientujete v tom svém vlastním dění, že si ty věci trošičku přepořádáte. A dostal jsem takovou podnětnou otázku, která nepřišla od jednoho člověka, přišlo vlastně těch dotazů víc v průběhu času. A možná spíš než otázka, to bylo takové zkonstatování toho, to se mnou rezonuje, to se mnou nerezonuje. Já bych vám chtěl dát malinkou pomůcku k siderickému kompasu, a to takovou, abyste nehledali rezonanci v době, kdy na ten výklad kliknete, ale hlavně v době, kdy ta doba uteče. Protože spoustu věcí zůstává skrytých i těch vlivů a ten siderický kompas je jako ta pomyslná střelka našeho kompasu, podle které jdeme. Takže máte určité vodítko, podle kterého můžete budovat svůj život, můžete něco zohlednit a pak je dobré se zpětně podívat po tom měsíci, jak se ty věci vlastně udály. Tím víc začnete rozumět poselstvím z karet, které vám předávám tady na tomto YouTube kanále. Takže pokud necítíte rezonanci teď, je to v pořádku. Pokud ji nebudete cítit potom, víte, že ode mě ta poselství dostávat nemáte, nebo není na ně ten správný čas, a nebo také, že můžete hledat jiné kartáře, kteří mluví vaším jazykem a můžete hledat typ informací, které potřebujete ke své cestě. Já samozřejmě publikuji videa i v průběhu měsíce a tím bych chtěl pozdravit hlavně nové odběratele. Tam je zase dobré si vybrat takový pořad, který mluví tím způsobem, jakým potřebuji, dává určitý typ informace, někomu sedne automatická kresba, někomu sedne automatické písmo, někomu sedne věžba z magických olejů nebo potažmo z inkoustu, někomu věžba z křišťálové koule, někomu z krystalu, někomu z karet. Je v pořádku, když ne všechny věžby jsou v souladu s vámi. Já proto z toho důvodu využívám různých věšteckých pomůcek a médií k tomu, abych vám ty informace přinesl. A každý to médium, které přináší ty informace, má svůj specifický jazyk. Předává určitý druh energie. Třeba markantní je to v případě při věžbě z plamene. Ať už je to z plamene svíce nebo z plamene papíru. A ještě specifičtější jsou třeba vhledy do kávové sedliny nebo věžba z kouře svíce. Nicméně bych to cítil jako velké ochuzení tohoto YouTube kanálu, kdybych tyto výklady netvořil, ale necítím jako špatně, když všichni z vás nerezonují s těmito výklady. Takže pro mě je podstatné to, že si dokážete v tom množství těch typů, těch výkladů vybrat ten svůj, který s vámi rezonuje. No a pokud máte dojem, že po dlouhé době
se začínáte vnitřně rozcházet s těmi věštbami, které tu publikuji, možná také přišel čas na to objednat si svůj osobní výklad. A to je důvod k tomu podívat se hlouběji, protože někdy my hledáme ty informace v těch obecných výkladech a samozřejmě, protože jsou pro více odběratelů, tak v nich nemusí být ty informace čistě jenom pro nás. Může tam být část toho výkladu. A navíc jsme zvyklí vnímat tyto výklady egocentricky. Teď to nemyslím nějak zle. Je to prostě ten náš pohledu, že vlastně neměním při poslechu vypravěče. Že to vlastně vnímám, jako kdyby to všechno mělo pasovat na mě, ale já musím střídat ty úhly pohledu tak, jako kdyby se třeba vyprávělo o mě z jiné strany. No a v tomto případě také platí, pokud toto už je nad vaše síly, je čas na osobní výklad nebo na výklad z mého e-shopu, kde je nepřeberné množství těchto výkladů a tam už potom, když se ladím, ladím se na vás, na váš jazyk a mluvím přímo k vám. Tak to jenom pro upřesnění. No a samozřejmě nezapomínejte, že je stále možnost se registrovat do Kudikamu, kde můžete jít cestou online spolu se mnou, dostáváte různé tipy informací k tomu, jak si ten svůj život přeuspořádat. Zprvu to je takové svižnější, chodí vám těch e-mailů víc a postupem času se ta frekvence snižuje a kdo se mnou vytrvá dlouho a v tom online světě, tak se po roce třeba překlene do Kudikamu 2, který obsahuje takové specialitky a taková tajemství, která nejsou dostupná úplně každému. Takže důvěra, trpělivost, čas, to jsou klíče k práci se mnou. No a pokud potřebujete pomoc rychle, tak nejrychlejší způsob, jak mě kontaktovat, je Skype poradna a během Skype poradny toho spolu můžeme probrat v celku dost, záleží na tom, kolik toho máte na srdci, jde si rezervovat jednu hodinu nebo dvě konzultační hodiny, ale jak říkám, povětšinou postačí těch 45 minutek na to, abychom šli na tu podstatu toho, co je ten problém ve vaší situaci a co je třeba pozměnit. Takže nemějte žádné obavy, že bychom to nestihli. Skype poradna je jednou za 14 dní ve středu a často slýchávám, a proč není častěji? A já říkám, protože některé věci potřebují uzrát. A 14 dní je i dostatečně dlouhá doba k tomu, abychom převzali odpovědnost za naši situaci. Je to jako když jste nemocní a pak se naladíte teda na to, že půjdete k doktorovi a zjistíte, že v tu chvíli se vám uleví, protože jste si za to onemocnění převzali duchovní odpovědnost. Že to tady není tak, že jdete za tím doktorem a hodíte to na něj, ať to vyřeší, ale že si vlastně přeberete tu duchovní odpovědnost za příčiny svého problému a ono se něco uvnitř vás změní. A stejně tak je to i s tou Skype poradnou. Takže někteří lidé, kteří se objednají na Skype poradnu, jdou do vnitřního procesu, začíná to s nimi pracovat, začínají mít určité strachy, jestli to bude tak, jak si myslí a podobně. No a já myslím, že pro tuhle tu chvíli jsem řekl všechno to podstatné, to důležité, no a teď už si užijte svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, pane, tady je Radžníš a vítám vás u siderického kompasu na měsíc květen s tím, že vám vytáhnu ještě jednu kartu na léto, která bude představovat pohyblivý bod, ke kterému všichni směřujete, ale který bude pro každého z vás trochu jinde v tom létě umístěný. Tak, pojďme se na to mrknout. Kam vy to chcete vycestovat, pane? Vy někam chcete vycestovat? A nebo se už někam konečně přestěhovat? Tady ta touha po tom novém místě je hodně silná. Hodně silná. A je tady hodně atraktivity, hodně sexuální energie. Je tu hodně takové touhy líbit se a být přitažlivý.
A vlastně kolem toho se to celé točí, kolem vaší energie, kolem vaší aury, a vy chcete být přitažliví a chcete, aby lidé propadali vašemu kouzlu a vašim myšlenkám, a vlastně k tomu potřebujete vhodné prostředí. A potřebujete na chvíli vypadnout z domu, z místa, kde žijete. Možná potřebujete na dovču, anebo taky potřebujete v květnu změnit místo svého působení, protože tam, kde jste, se už necítíte opivovaní, cítíte se sami ospalí, přesto plní té sexuální energie, ale přesto potřebujete víc toho obdivu, abyste měli motivaci něco dotáhnout do konce, nebo pokračovat spíš tak, pokračovat v cestě za svými cíly. Ale je tady cítit únava, hodně silná únava fyzického těla, a která se mi zdá, že je najednou že přichází ve spojitosti s nějakou událostí, protože tak, jak jste si přáli tu změnu, tak ta změna přichází. Jsou tady cesty, jsou tady přeskoky do jiných časoprostorů, jsou tady výšťky, které jsou dost frekventované. Když si to spočítáme, 1, 2, 3, 4, 5 karet pro nějaké vzdálenější místo. A skoro mi přijde, že ta únava je tak velká, že snad budu muset mít kolečkový křeslo, anebo budu muset mít lehátko s kolečkama, nebo budu muset mít auto, anebo budu muset mít kolo, nebo něco, protože už ani chodit nemůžu, jak jsem ucaprtaný z toho všeho. A asi, co tady je takové jako echt, jako řekněme spolehlivé, jsou finance, které jsou hnacím motorem. Finance, kvůli kterým to dělám. A potřebuji rozproudit hojnost ve svém životě. A vy víte, že tam, kde jste, už těch peněz moc není. A pro vás, myslím. Ne pro jiné. Pro vás tam ty peníze nejsou, protože peníze jsou na vás vázány skrze tu energii, kterou vyzařujete, skrze obdiv druhých lidí. To je zajímavý. Jo, je to, jako kdybyste bez toho nemohli mít tu hojnost v tom životě. Je tady touha navštívit místa, která mi jsou srdci blízká. Jsou tu i myšlenky na nějaké vzdálenější cesty do míst, kde jsem byl a kde mě to bavilo, kde se mi líbilo, ale vyznačuje se to velkou vzdáleností. Pracovitost. To vás jako v tom květnu ani neopustí. Dal bych si jenom pozor na přečerpání těch sil, na to, abych si nenaložil na záda víc, než jsem chtěl. A pokud vím, že v budoucnu je něco, a to asi my uvidíme přes tu pohyblivou kartu, co je jisté, že se stane, tak bych už měl pomalými krůčky k tomu směřovat. Neměl bych čekat na vhodnější okamžik. Nové břehy, nové místo. Pořád dokola mi tady chodí nové místo, nové břehy. Někde, kde můžu být doma, někde, kde můžu cítit krb domova, někde, kde budou nové možnosti. Je to takové napjaté celé do té budoucnosti. Já to vnímám jako energii zaměřeného šípu, nataženého s tou tětivou. Už jenom vystřelit. A teď mě napadá, jestli vy náhodou neštvete lidi kolem sebe tím, že chcete dát tyhle věci do pohybu. Jo, že vlastně vy to tak strašně moc chcete, že vás to může od těch druhých oddělovat. A ty druhé to může štvát. Zase si něco vymýšlíš, zase tady něco organizuješ, zase tady něco plánuješ. Koho to zajímá, tak si teda udělej změny, ale netlač do nich mě. Že vlastně je tady takový solitérství, a to vlastně naznačuje ten poustevník. Jo? Já sám dávám věci do pohybu. Já sám.
Jako kdyby to bylo sloveso já sám. Já sám, když to já sám můžu dělat. Asi tak nějak. No, ale otázka je, jestli skutečně sami, když potřebujete tu pozornost. Je tady nějaká oddělenost od partnera, nějaká vzdálenost mezi vámi dvěma. Možná máte vyrazit na nějakou cestu sami a pustit chvilinku ty otěže v tom vztahu. Nebo nechat partnera někam odjet. Nebo partnera něco nechat zařídit. Jenže tady ještě je otázka těchto financí, že vlastně bez něj ani ránu nemůžete dát. Že vlastně s ním musíte pořád počítat. On tam vyvažuje něco, co vy nemáte. K čemu by byly vaše plány, kdybyste ho neměli, protože vám přispívá na ty vaše plány. Zajímavý. Podíváme se na ten pohyblivý bod, jestli nám to ještě nějak rozčísne. Spravedlnost. No. Mně teď jako přijde signifikantní pro tu spravedlnost, že spravedlnost nasává tady ty atomy nebo něco v nějaké velikosti, ale i s něčím jiným. A vypouští to v menší velikosti, v menších částicích. V anticásticích a v částicích, řekněme, které začínají tvořit nějaký nový řád. Je to jako, když se dvě místa spojí v jedno a takhle, očekává se, že se něco v něčem změní. A člověk by očekával, že tím, že se něco spojí, tak že něco zůstane zachováno, ale v tomhle tom případě je vidět, že je to rozmělněno na nějaké menší části. Teď mi to docela připomíná skartovačku. Takže vy směřujete k vesmírné skartovačce. Tady ta spravedlnost mě svým tvarem připomíná dvě černé díry, které se spojí v jednu, která má mnohem větší horizont událostí. Takže vlastně to, po čem vy toužíte a co chcete dát do pohybu, je někde odsunuto na léto nebo později, 11 měsíců. Může to být až i listopad. Mi u vás přijde, že až i do listopadu ten pohyblivý bod může dosáhnout. A souvisí to s tím, že se nějaký svět musí zhroutit, ten starý, ten nový se musí vytvořit. A teď v tom hraje roli ta černá díra, u který jako ty oba světy tak nějak jako fungují. A tak nějak tam běhají jak nějaký satelit. A přijde mi, že ten horizont událostí jako emituje nějaký částice, co znamená, něco musí zaniknout, něco musí být vtaženo do té černé díry, něco musí ovšem vyemitovat a něco tam musí zůstat jako ve své nezměněné podobě nebo v mírně proměněné podobě, jako nějaký pozorovatel toho všeho. Přičemž ten starý svět zanikne a já se ptám, jak vznikne ten nový svět. A je zajímavé, že ta spravedlnost mi říká, starý nejdřív zanikne a nový se teprve potom utvoří. Poblíž té černé díry. Nicméně mně chodí, že ta černá díra je zástupcem něčeho velkého ve vašem životě, velkého
města, u kterého třeba žijete, nebo velmi silného energetického místa, u kterého žijete. Přičemž spravedlnost svými nohami to staré a nové místo rozděluje. Co znamená, je tam nějaká vzdálenost, tedy to stěhování nebo ty změny mají mezi sebou nějakou vzdálenost, která se i může rozpínat, mi chodí časem. Že ještě ta vzdálenost není přesně určená, že záleží na tom, kdy zanikne ten starý svět. A je vidět, že vy z toho nového, do toho nového hodláte skočit, hodláte uskočit ten velký meziplanetární skok. Tak já vám budu přát, ať to vyjde. Držím palce. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlém, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Důvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kulínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mohořešová, Libuša, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razmová, Lucie Rozoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Voková, Petra Zouhanová, Marie Žurková, Kata a Anna, patroni. Děkuji pěkně.